No a já si dám teda asi šneka. To bylo takový jako docela rychlý tohleto všechno. A teď jdeme A8, já si musím tady vyzkoušet nějaký ten setup. Na gravel by měl být dobrý Valda žehlička. Původní, ale. A tady ta Matila. Jenom poskoušíme setupy a dáme šneka. Uvidíme, no. Uvidíme, jestli se užiju. Jsem tam trošku šachoval s těma setupama, musím najít ten správný. Měl jste na sekvenci první den, no, tak to asi chápu, že člověk si musí chvilku zvykat. Mě překvapilo, že se mi docela povedlo s tím bavorákem dojet. To jsem jako nečekal, že dojedu bez SSRka. No paradoxně. Paradoxně jo. Že to nebylo v žádném oslňujícím čase, ale myslím, že jsem skončil nakonec stát šestý. Protože hodně lidí to zabalilo v průběhu. A měli DNFK pro mě, takže to vyšlo docela dobře. 3, 2, 1, 250. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 6, 150. Ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, váže, pravá 3, extra dlouhá. Utáhne, 60. Levá 1, nedeš, 160. Drž se uprostřed, přes horizont, 70, pravá 4, utáhne, přes horizont, nedeš, 300. Levá 5, přes horizont, brzdí levou, nedeš, 80. Levá 5, 140, drž se uprostřed, přes horizont, 100, ostrá brzda, pravá 4, dlouhá, utáhne 3 plus, 350. Ostrá brzda, horizont doprava, přeskok při brzdi, 4 plus, pravá 3, utáhne přes horizont. Tohle se zdá být v pohodě. Tohle se dá jet, tenhle ten gravel. Já vyzkouším si taky nějaký setup na Tarmaku. Takže mi tady posílal Falco. Jo, tady ten je těma brzdama, protože ty falkové brzdy na mě byly moc málo. Tohle by možná mohlo fungovat.
3, 2, 1, 140. Pravá 5, 140. Pravá 1, na šotolinu, 300. Bacha, přes horizont, pravá 2, 160. Na šotolinu, levá 3, nezeš, drž se vpravo. Levá 5, váže, levá 1, 400. Retarder vprava, 250. Přes horizont, 80. Rovně, 200, opatrně. Levý vracák, nezeš, na šotolinu, 50, pravá 2, nezeš, 70. No, to půjde. No, teda myslel jsem si, že dneska se tolik nezapotím, a teda je mi zase pěkný vedro. TTR Šnekrelí, kde tady? TTR Šnekrelí číslo 29. Dostáváme do roku 93. Tu už nás čeká nějakých pár aut. Když ono je tam v některých letech, je tam těch aut víc. Tak a začínáme či Lajce Rally Park, Humalaki, Karanmaki, Kuohumatila. Káčko, takže tam i grevly, tady jsou taky grevly, pak se tady změní Vinec Skalsko, no, tak to je dlouhý. Uvidíme, jestli se tam vůbec dostanu. Tak jo, let's go. Už tam jsou auta o ničem, možná ještě ty kitkáry. No jasný, já to chápu, že pro tebe už tam toho asi moc nebude, no, že už je to moc moderní doba. Pravá
čtyři, horizont, zúží, váže, levá tři, zúží, 50, levá čtyři, 80, levý vracák, 100, pravá dva, 100, pravá dva, 30, drž se uprostřed, horizont, 80. Levá dva, dlouhá, rozšíří, 60. Levá pět, zúží, nezeš. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde. Ještě kde byl konec teda? Tam ukázalo ty mezičasy hned za sebou z tebe. To je jedno. Není důležitý. Tyhle ty speciálky moc rád nemám. To je vždycky spíš o tom jako neudělat nějakou blbost. Mý místo zatím. Jdeme na Humalaki. Humalameki. Reverse. Levá mírná, přes horizont, 100, levá 4, 120, pravá 5, nezeš, přes horizont, 200, pravá 6, pravá 3, nezeš, 200, skok, levá 4, nezeš, skok přibrzdi, přes horizont, uprostřed, skok, pravá mírná, dlouhá, přes horizont, kope, 200, levá 4, nezeš, pravá 2, plus, skok, možná, levá 4, nezeš, 120, opatrně, skok, levá 5, zavře, 120, drž se uprostřed, skok, 140, skok, 140, pravá 3, levá 5, nezeš, přes horizont, 350, kope, levá mírná, dlouhá, drž se vlevo, skok, 80, pravá 5, nezeš, 140, levá mírná, dlouhá, 200, mírná, dlouhá, 120, pravá 5, nezeš, skok přibrzdi, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 140, přes horizont, pravá 2, rozšíří, 250, levá mírná, skok, yes, dokázali jsme to, pak se to nejde. No, dejme tomu no. Až na to, že mě tam pozlobil teda ten jeden skok, co mi poškodil přední nárazní. Tak docela dobrý. Třetí místo. Celkově zatím taky třetí místo. 7 vteřin za Falkem.
Jo, jdem dál. Karen McKay. Vůbec nic neříká. Ale to bude zase nějaká prostě finská klasika, to vypadá. Děláš vole. Pravá 3, utáhne v jedné koleje, přijízdí 70. Levá 4, dlouhá, trochu utáhne, 150. Kopeček, pravá 5, utáhne 3. Drž se vlevo. Levá 6, nedrž, přes horizont, 120. Skok, drž se uprostřed, 250. Vpravo, přes malý skok, 150, bacha, levá 2 plus, utáhne, těžká, profil, pravá 6, 140. Ne, ne, do prčic. Snad ne. On mě to hodí zpátky, co to tam je za blbost. Levá 4, dlouhá, utáhne. To je před cílem zase, klasika prostě. Dneska jsem před cílem. Jsem tam byl na druhém místě, to na mezičase. Měl nějakých 4 vteřiny a ztratil minutu prostě. To je škoda. Když jsem tam dokouzal, tak úplně jakože... To fakt bylo... Bylo na krajíčku, jako jo. No. Zase propadnu no, na 6. místo. No, když ztrácím 36 vteřin na Pílka a no, na Falka taky něco podobného. To mělo tak pěkně ten začátek. Thank you.
jedna, jeď, pravá mírná, drž se uprostřed, přes horizont, 160, pravá 4, dlouhá, utáhne, 40, levá 2, 120, pravá 3, přijízdí, krátká, 160, levá 4, dlouhá, utáhne, otevře, 100, pravá 5, levá 5, pravá mírná, 80, kope, 180, levá mírná, 70, levá mírná, 160, levá mírná, pravá mírná, skok, 140, pravá 5, 60, levá 4, přijízdí, 70, levá 3, dlouhá, otevírá, 100, pravá 5, ty vole, kámen tam je. Levá 5, nezeš, pravá 2, pravá 3, nezeš, 160. Levá 5, 100. Pravá 4, utáhne, přeskok, přijízdí, 120. Přes horizont, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, levá 3, nezeš, pravá 5. Levá 2. Pravá 4, poloviční, levá 3, 150. Přes horizont, levá 5, 70. Pravá 5, nezeš. Levá 3, krátká. Pravá 3, dlouhá, nezeš, 150. Pravá 5, přes horizont. Levá 5, pravá 3, drž se vpravo, levá 2, otevírám, drž se vpravo, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 4, levá 3, levá 6, 140, pravá 3, utáhne, přes horizont, levá 5, 80, drž se vpravo, přes horizont, levá mírná, pravá 5, 120, levá 3, krátká, pravá 6, pravá 3, pravá 4, dlouhá, levá 2, 80, drž se uprostřed, přes horizont, brzda, pravá 2, pravá 6, 60, pravá 5, nezeš, 200, přes horizont, pravá mírná, 100, levá 5, dlouhá, levá 3, utáhne, poloviční, 80, přes horizont, levá 5, 140, pravá 4, dlouhá, utáhne, 80, brzda, levá 2, nezeš, 80, přijízdí, krátká, levá 3, dlouhá, hodně utáhne, 160. Ne, to ne. Vždycky prostě jedna takováhle chyba. Řízení hlejzlu. Pravá 4, utáhne, levá 4, utáhne, pravá mírná. Drž se uprostřed, přes horizont, 60, pravá 5, utáhne, levá 2, přijízdí, krátká, levá 3, dlouhá, hodně utáhne, pravá 5, 120, drž se vlevo, přes horizont, pravá 5, poloviční, levá 5, 100, pravá mírná, levá mírná, 200, levá 5, dlouhá, jsem třetí ještě, jo. Asi ta ztráta hrozná, ale... Takže tak, no. Mohl být nějaký servis, ale...
Jo, tak celkově jsem se vyhoupnul zase na čtvrtý. Je. Jo, takže servis není. Až příště. Tak Matilu musíme vydržet s rozbitým autem trošku. Není to tak hrozný, ale... To by bylo lepší, kdybych ho měl opravený, no. Bez servisu, ale jsem s ním v pohodě. Já jsem s ním taky v pohodě, jako mě to nějak jako nevadí. Píše jakoby... Ne, děkuju, já to vůbec jakoby nekritizuju nebo tak, já jenom konstatuju, jako, že by se mi to hodilo, když jsem si jakoby to auto rozbil. Ale bohužel to úplně nevyšlo, tuhle RZ-tu, takže musím si to tady odkrout. 3, 2, 1, 250. Drž se uprostřed, přes horizont, levá šet, 150. Ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, váže, pravá 3, extra dlouhá. Utáhne, 60. Levá 1, neřeš, 160. Uprostřed, přes horizont, 70, pravá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 300. Levá 5, přes horizont, brzdí levou, neřeš, 80, levá 5, 140. Drž se uprostřed, přes horizont, 100, ostrá brzda, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 350. Ostrá brzda, horizont doprava, přeskok při brzdi, 4 plus, pravá 3, utáhne, přes horizont, 120, levá 4, 140, ostrá brzda, levá 1 plus, zahákni, poloviční, 350, utáhne, zavře, brzda, pravá 2, v jedné koleje, 100, krátká, levá 5, pravá 6, kopeček, levá 4, zahákni, dlouhá, zavře, 60, pravá 5, levá 6, pravá 6, přes horizont, 80, pravá 4, zahákni, dlouhá, 80, levá 4, utáhne, 70, levá 4, přes horizont, neřeš, 140. Ostrá brzda, řeš pozdě, pravá 2, neřeš, 160. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 3, zavře, neřeš, levá 6. Drž se uprostřed, přes horizont, 150. Levá 2, zahákni, dlouhá, otevírá, 80. Pravá 2, zahákni, poloviční, 70. Pravá 3 plus, neřeš, 150. Levá 5, zavře, bacha, bacha, drž se vpravo, ostrá brzda. Levá 3, dlouhá, vynáší, 350. Ne. Krátká, pravá 4, levá mírná, 80. Pravá 5 plus, přes horizont, brzdí levou, utáhne, levá 5, utáhne 4, přes horizont, zavře, 120.
bacha, most, drž se uprostřed, přes horizont, ostrá brzda, pravá 3, prodej, bacha bacha, úzký most, levá 5, stop, levá 2, zahákni, poloviční, krátká, pravá 3, přes horizont, nezeš, stop, drž se vlevo, přes horizont, váže, pravá 4, nezeš, hodně dlouhá, otevírá, 150, krátká, pravá 3 plus, stop, neboj se, jeď plnej, levá 6, váže, horizont, drž se uprostřed, 200, pravá 6, 250, ostrá brzda, pravá 3 plus, přijízdí, drž se uprostřed, přes horizont, 50, horizont, brzda, levá 3, zavře, uvnitř pozor, pravá 3, levá 6, hodně utáhne, zavře, kopeček, krátká, pravá 4, zahákni, ostrá brzda, 70, levá 1 plus, nezeš, dlouhá, pravá 3, nezeš, otevírá, pravá 2 plus, 50, levá 4, dlouhá, pravá 3, hluboké koleje, 120, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 5, ostrá brzda, levá 3 plus, horizont doleva, vynáší, ostrá brzda, levá 1 plus, dlouhá, otevírá, pravá 1, zavře, váže, levá 2, 60, pravá 2, zavře, 5 kolej, kope, 200, drž se uprostřed, přes horizont, 80, pravá 3 plus, nejdeš, venku pozor, krátká, pravá 4, 50, ostrá brzda, pravá 2, vynáší, poloviční, 200, ostrá brzda, levá 1 plus, na výjezdu klouče, 80, levá 1, kurva dlouhá, venku pozor, pravá 5, bacha, klikaté, pravá 3, utáhne, přes horizont, dlouhá, levá 4, dlouhá, konec utáhne, 70, pravá 2, levá 2, pravá 2, levá 5, pravá 5, levá 3, váže, pravá 3, stop, pravá 4, levá 5, 80, brzda, pravá 2, dlouhá, táhlá, drž se uprostřed, přes horizont, váže, levá 4, dlouhá, 80, levá 4 plus, levá 6, 50, pravá 4, nezeš, 40, levá 3 plus, zavře. Dáme to ještě jednou. Doprči, co jsem někde ztratil na konci. Johnny, čau čau. Hele, jede to tak nějak jako, že docela mi to jede, tady ten čtnek. Akurát, že pak jako třeba jedu 3/4 RZ dobře a pak vyrobím prostě nějakou hrubku, jako jo, že 100 metrů před cílem prostě trefím nějaký strom a podobně, nebo škarpu a dopadnu se do jiného světa a tak, no. Ale jinak bych řekl, že mi to docela jako jede. Když to porovnám třeba se Samrem. Jo, ale tam jsem třeba jel RZ a prostě měl jsem tam RZ, kdy jsem byl 4 vteřiny prostě za Jakubem a byl jsem druhej. Prostě na mezičase. No a prostě jsem to vyklopil, to bylo na tom Karankameky, myslím. Nebo na Kuhu, nevím, teď na jednom z nich, třetím. No a prostě jsem to vyklopil prostě nějakých, já nevím, 100-200 metrů před cílem, že jo. Prostě v podstatě tam zbývala nějaká jedna, dvě zatáčky.
Ale tak to je, no. To je rally prostě. Takže tady jedeme ještě gravel, jo. Parvané Korpiaho. A pak pojedeme teda asfalt. Ježišo, tady bude déšť, fuj. Nechci déšť. Jedeme ještě tady gravel. Pak se budu muset teda přeorientovat na asfaltík. Přes horizont 120, drž se uprostřed, přes horizont, váže, pravá 6, 70, krátká, pravá 4, zapře, váže, levá 4, utáhne, krátká, pravá 3, 150. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 5, váže, levá 5, pravá 3, neřeš, levá 4, utáhne, stop. Levá 4, krátká, stop. Levá 4, pravá 4, 60. Bacha, levá 6, přes horizont, 60. Levá 1, 70. Krátká, pravá 3, přes horizont. Pravá 3, neřeš, 50. Pravá 5. Levá mírná, váže, pravá 6. Přes horizont, neřeš, váže, levá 6. 70, pravá 4, levá 6. Dlouhá, utáhne, 50. Levá 6, dlouhá, utáhne 4. Bacha, stop. Levá 1, poloviční, táhlá, 50. Pravá 4, přes horizont, linie, pravá 1, poloviční, drž se uvnitř, levá 3, 50. Levá 3, utáhne, drž se uprostřed, přes horizont, stop. Bacha, pravá 1, přes horizont, 80. Levá 5, přes horizont, pravá 6, 60. Krátká, pravá 3, neřeš, levá 5, dlouhá, bacha, 50, drž se uprostřed, přes horizont, váže, pravá 3, neřeš, levá 4, váže, drž se uprostřed, přes horizont, 50, pravá 4, neřeš, drž se uvnitř, levá 3, 50, pravá 4, přes horizont, 80, levá 3, dlouhá, utáhne, zavře. Pravá 1, utáhne, přes horizont, 250. Drž se uprostřed, přes horizont, 140. Drž se uprostřed, přes horizont, 80. Bacha, pravá mírná, přes horizont, levá 2, zavře. Váže, ty vole, levá 2, ale to bylo pozdě. Krátká, pravá 3, levá mírná, přes horizont, 140. Pravá 3, uvnitř pozor, 70. Krátká, levá 3, neřeš, přes horizont, zavře, 70. Levá 2, pravá 4, dlouhá, 120. Drž se uprostřed, přes horizont, levá mírná, váže, pravá 6. Krátká, levá 3, zavře, váže, pravá 4, dlouhá, levá 4, neřeš, kopeček, pravá 2, utáhne, zavře, levá 4, levá 4, dlouhá, utáhne, 60, levá 5, přes horizont, krátká, pravá 3, zavře, pravá 5, levá 3, levá mírná, váže, pravá 6, přes horizont, váže, levá 6, 80, pravá 6, 80,
pravá 5, utáhne, dlouhá, zavře, nezeš. Cíl. Tohle bylo horší, no. Byly tam lepší výkony. Falko, jsi se vrátil z krámu? Oj, jak to byl personal best. Nevím sice, jak je to možný. Jsem rychlej, jo. To se o mě říct nedá. Ale ten šnek mi zatím jako docela jde, akorát mám, tam jsem třeba letěl na té herzeti, myslím, že to bylo tady do Karameky nebo Kulohu, nevím. Třeba jsem byl na tom posledním mezičase, jsem byl 4 vteřiny druhý za Jakubem. A prostě zase jsem to vyklopil prostě tam do škarpy, opřel se tam prostě o strom 100 metrů před cílem, víš co. Já jsem to docela tlačil teda, no. To je pravda. Ale místo 4 vteřin, který jsem ztrácel na posledním mezičase, tak jsem nakonec tam ztrácel přes minutu, no. Ale nevadí, no. 3, 2, 1, jeď. Pravá 4, utáhne, levá 6, pravá 5, 80. Bacha, pravá mírná, krátká, pravá 2, zavře, nezeš, váže, levá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, stop. Bacha, levá 2, 150. Levá mírná, přes horizont, 80, pravá 4, nezeš, levá 5, 350. Bacha, levá 2, přes horizont, nezeš, levá 6, 70. To prčis, tak to bylo víc 2, než jsem si myslel. Co je sakra? Levá 6, 70. Krátká, pravá 4, nezeš, horizont, drž se uprostřed, pravá 6. Bacha, pravá 2, nezeš, přes horizont, pravá 3, přes horizont, nezeš. Krátká, levá 3, nezeš, 300. Drž se vlevo, přes horizont, stop. Krátká, levá 3, nezeš, venku pozor, stop, brzda. Pravá 3, utáhne, poloviční, levá 2, nezeš, váže, pravá 3, 50. Pravá 2, levá 4, utáhne, dodělík, stop. Horizont, drž se uprostřed, 120. Levá 5, dlouhá, 180. Brzda, levá 1, 250. Horizont, drž se uprostřed, 450. Drž se uprostřed, přes horizont, 200. Pravá 6, 80. Pravá 4, nezeš, krátká, levá 4, nezeš, 450. Drž se uprostřed, přes horizont, stop, pravá 4, kope, 200, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, 70, bacha, levá 2, nezeš, 70. Oprčíc. Jezdíš tím jak moje stará, převodovku máš v háji. Ach jo. No tak nic no, tak to bylo hezky rozjetý.
Tak pak potrápíme aspoň tu power stage teda, no. To takhle nevyšlo. A je pravda, že tam jsem moc, tam jsem chtěl moc, no. A tady jsem to prostě podělal. 3, 2, 1, jeď, levá 5, 70. Pravá 3, dlouhá, 70. Pravá 4, utáhne, přijízdí, 60, krátká, levá 3, neřeš, pravá 3, dlouhá, utáhne, zavře, stop. Levá 3, neřeš, pravá 3, neřeš, utáhne. Přes horizont, levá 5, 70, horizont, levá 4, dlouhá, 70. Pravá 3, přijízdí, levá 6, bacha, skok, přibrzdí, 180. Pravá 4, neřeš moc brzo, levá 4, 120. Pravá 3, neřeš, 160. Levá 2, 80. Levá 5, utáhne, skok přibrzdí, levá 5, 300. Utáhne, váže, levá 3, 200. Pravá 2, dlouhá, táhlá, utáhne. Levá 4, 100. Levá 6, 140. Levá 5, 50. Levá 4, 70. Klikaté. Pravá 2. Levá 1. Váže přes horizont. Křižovatka. Levá 3, bacha, bacha. Levá 3, dlouhá. Pravá 3, přes horizont. Pravá 4, 70. Horizont, levá 3, přijízdí, 80. Přes horizont, pravá 3, utáhne, neřeš, 80. Horizont, levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 2, 120. Levá 5, utáhne, bacha, most. Levá 6, 80. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, 70. Pravá 2, 120. Levá 4, 80. Pravá 3, přes horizont. Levá 4, 80. Pravá 3, přes horizont. Levá 4. Přes horizont, 50. Pravá 5, utáhne. Levá 3, přijízdí. Pravá 5, utáhne. Skok, most. Dokázali jsme to. A pak, že to nejde. Je tady ten blbý konec. A dobrý, dopadlo to ještě. Ještě relativně dobře.
1, je tě 120. Pravá 6, dlouhá, přes horizont, váže, levá 5, dlouhá, utáhne 80, pravá 4, utáhne, otevře 50, pravá 6, 70. Levá 5, přes horizont, 60, bacha, bacha, levá 4, váže, pravý vracák, pravá 4, utáhne, poloviční, 120. To bylo pro diváky jenom, já jsem se chtěl ukázat divákům. Drž se uprostřed, přes horizont, bacha, levá 2, pravá 4. Rastav to zapnu, zase už mu není vedro, ale mě teda vedro pěkný. Jsi říkal, že by dneska mohlo být jako líp. Levá 3, utáhne, přes horizont, on ten déšť tomu moc nepomohl ani. Levá mírná, přes horizont, pravá mírná, 180. Levá 4, utáhne, poloviční, pravá 5. Levá 6, pravá 5, přes horizont. Levá 5, dlouhá, 60. Bacha. Pravá 3, zapřed, váže, levá 6, 100. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 6, dlouhá, utáhne, 150. Bacha, bacha, pravá 5, přes horizont, dlouhá, levá 2, utáhne, přes horizont, dlouhá. Pravá 5, přes horizont, zapřed. Pravá 5. Pravá 6, přes horizont, klikaté, 140, bacha. Levá 4, zapřed. Pravá mírná, přes horizont. Levá mírná, 160. Levá mírná, pravá mírná, 100. Bacha, pravá 3, přes horizont, zapřed. 70. Pravá 4, zapřed. Váže, levá 1, 100. Pravá 2, zapřed. Levá 4, přes horizont, dlouhá. Levá 3, utáhne. Pravá 5. Levá 6, přes horizont. Pravá 3, zapřed. Váže, levá 6. Váže přes horizont, levá 5. Utáhne, 70. Bacha, bacha. Pravá 4, přes horizont, neřeš. Utáhne 1, 80. Levá 3, zapřed. Krátká, pravá 3. Levá 6, 200. Drž se uprostřed, přes horizont, 150. Bacha, pravá 5, přes horizont. Levá 2, utáhne, dlouhá. Pravá 4, dlouhá, 120. Bacha, levá 3, přes horizont, zapřed. Pravá 3, utáhne 2, křižovatka. Neutral tam dám. Levá 4, dlouhá, 80. Bacha, levá 3, utáhne, přes horizont, 70. Pravá 4, dlouhá, neřeš. Cíl, dáme to ještě jednou. No a jdeme na power stage. Poslední šance na body. Restart zapnul, no. On jde ty historiky jenom, že jo. Nikdo nejezdí s tým.
No moc se nedržím, když už mám meserka. Erik, zase jsem zaletěl na bezmozka. Já to taky zkusím. Všechno nebo nic. Žádný body, jako už si tady nepohlídám, že bych jel na nějaký celkový hodnocení, jako, takže můžu to zajet úplně krásně na bezmozka. Buď to vyjde, nebo prostě někde skočím ze skály. Už je riziko povolání prostě, no. Krátká, pravá 3, 60, levá 3, nezeš, váže, pravá 3 plus, dlouhá, otevře, utáhne, levá 2 plus, nezeš, bacha, krátká, pravá 3 plus, váže, levý vracák, nezeš, pravá 3, levá 2 plus, pravá kosa, levá 3, pravá 2, nezeš, strom na vnitřku. Levá 2, schovaný, trpělivě. Pravý vracák, nezeš, zavře. Levá 3 plus, poloviční, pravá 2, přízdy, krátká, levá 3, levá 4 plus. Pravá 4, levá 2 plus, zavře. Drž se uvnitř, pravá 2, nezeš, zavře. Levá kosa, pravá 5. Levá 3, přijízdy, 80. Pravá 4, trochu utáhne, 100. Pravá 4 plus, 60. Levá 4 plus, dlouhá, nezeš, konec utáhne, váže, pravý vracák, poloviční, 100. Krátká, pravá 5, levá 6, bacha, váže, levá kosa, nezeš, 70. Pravá 5, retarder zleva, 80. Bacha, stísněná, pravá 3 plus, levá 3, váže, pravá 3 plus, na most, levá 2 plus, levá 4, dlouhá, utáhne 3. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, levá 4, dlouhá, konec utáhne, nezeš, 60. Pravá 5, dlouhá, trochu utáhne. Pravá 4, 80. Levá 2 plus, pravá 3, nezeš. Levá 3, nezeš, pravá 3 plus. Levá 3 plus, dlouhá, otevře, utáhne. Bacha. Pravá 2 plus, dlouhá, utáhne 1. Levá 5, dlouhá, uvnitř pozor. Klikaté, 70, levá 2 plus, nezeš, pravá 5, 70. Levá 2, nezeš, bacha, levá 5 plus, 70. Pravá 3 plus, dlouhá, utáhne 2, kope, drž se vlevo, kope. Levá 2, přijízdy, krátká, pravá 3. Levá 2, přijízdy, trochu zavře, 180. Pravá 4, jeď plnej, 80, pravá 6, brzda, pravá 4, trochu utáhne, levá 3, 50, pravá 4, hodně dlouhá, 4x, konec utáhne, 2, 40, pravá 5, váže. Ten první mezičas vypadal docela nadějně. Ale jel jsem s rizikem, že něco takového se stane. Levá kosa, 180. Brzda, levá 2, dlouhá, nezeš, 2x, 200. Bacha, pravá kosa.
levá 5, 100, levá 4, 80, pravá 3 plus, dlouhá 3x, utáhne 2 plus, 80, pravá 4, bude pomalá se váže, levá kosa 50, levá 5, poloviční 180, levá 4, poloviční, levá 4, trochu utáhne, bacha, pravá 2, na most, levá 2, přijízdí, pravý vracák. Ne. Levá 4, dlouhá, konec utáhne, pravá 3, zavře. Levá 5, váže, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor, levá 3. Teď už to nejde, jak už jsem to zkazil jednou, tak už. Aha, teď už to nejde vůbec. Tak jsme skončili. Škoda, ten první úsek vypadal hodně nadějně, no. Tak dneska to, no, dneska se moc nedařilo teda. Summer se vůbec nepovedl, dvě RZ-ty jsem odjel v podstatě. No, ten historik. Tam to bylo taky takový třídavě oblačno, no. A na Šnekovi jsem sice jako měl pár pěkných RZ, ale vždycky mě tam něco prostě zabilo potom, no. Padlo to takhle. Škoda. Příště bude líp, jak by řekl Vlapřa, přesně tak. Příště bude líp. No nic, tak to bude teda dneska ode mě všechno. Máme to zajetýho. Asi všechno, co jsem jako mohl. A upřímně jsem hrozně spocený a už se není do ničeho nechce pořádně být. Takže se budeme podívat na Radstara, jak mi nakládá na historiku. A uvidíme se zase někdy příště, možná to třeba v průběhu víkendu zapnu, nejsem si úplně, budu mít program. Takže uvidíme. Já bych třeba zkusil i to trošku to ozvláštnit a pustit třeba i nějakou jinou hru. Já jsem se tady bavil třeba o tom flatoutu nebo něco na odlehčení takhle, aby se člověk odfrknul taky od toho rally někdy, že jo. Nebo vymyslím třeba něco jiného ještě. Každopádně dneska vám děkuju za pozornost, dalo to za prd, ale důležitý je mít radost z toho řízení. Nebo Tetris, tak uvidíme, hele, já nechám hlasovat, jestli Tetris nebo Flatout schválně, uvidíme, co z toho vznikne. Tak jo, hele, díky moc, mějte se krásně a zase někdy. Čau.